Ojdej, zrazu tu u dalšího videa. Dneska ten zvuk jde díky bohu, se tak explozně budu natáčet Binnikantem, protože Binnikam, nebo je Binnikut, no, Binnikamera, nebo Binnikat, takže je ty dvě věci, protože tady jsem ten zvuk explozněl, což je zajímavý, ale to není to hlavní, čemu se co dostali tomu infu. Film, kam mám být Action 6 a 7, potřebuje herce. Ten druhý tě rozhád Nemeho, Ben Aftona, Alexe, nebo Bamana, nebo Ivy Pepper. Jo, myslíme, to jsou charaktery, kam je Action. Tím se na nové herce. Tady nové herce, tak ty se říká, že hej, se jaci ty. Taky, těším se na ty herce, fakt. Doufám, že ty herce je budou. A myslím, že chce se tam kdy natáčet v sobotu. Sobotu se bude natáčet a jenom tím hercům, kteří budou hrát, tak já píšu, kdy se to bude. Dostanete se hodiny, to zatím pro vás bude tajný. Ale nějaký tam ty nějaký prostě ty scénáře vám dám, aby se je co máte říkat, ale musím zjistit, že ty scénáře se musí zrušit. Kamera Reaction 6. Zůstal tady jeden scénář, který je až čtvrtce, takže tam je i Pepper, takže těšte se na to, fakt se na to těšte. Bude super. A oni jsou když zatím. Tomorrow is so-